Takže dobré ráno lidi, já vás zdravím u dnešního videa a tady vidíte moji koloběžku a já jdu tady s Kratkou a jdu nakrmit koně. Ach, no, asi si divíte, proč jezdím na koloběžce, že mám kolo, to je perfektní, úžasný kolo. Tak já vám to povím, zrska mi pichla gumy. To je taky paráda. No a já jsem se rozhodla, že vám začnu dělat jakoby týdenní vlogy. A vlastně vám z toho vystříhám to nejvíce zajímavé, což toho teďka asi jakože moc nebude, protože Zrska je fuč, už druhý den, včera mi psala, že je v pořádku, že dojela a ptala se samozřejmě na Honyho. Zrzi, mám tvůj klíč, nechala jsem si tvůj, i když tady nechala svůj zelený, můj zelený, tak mám tvůj klíč, že bych tě měla furt u sebe. Takový sentimentální. Tak a už jsme tady. Jo, když jste se ptali, proč tak dýchám, tak ta koloběžka není zrovna lehký na ní jezdit. Teď vám ukazuju vůz, který je na prodej, takže zde by měl někdo zájem. Pište mi, a s Ojkou to nechám. Nemohla to kdo tahat. Tady se nic nezměnilo, palety. Hromada palet. A tady jsou kluci. Všichni čtyři ušounci. Tady se budu muset někde prolítnout v ohradník, protože slyším, že to praská. Tady jsem včera chtěla dát mrkev a řepu. Lila to nakonec sabotovala. Čau kocí. Tak, tam jdeme. Tady jsou nový stupinky, které se budou zvyšovat, protože jsou malý. Tady je ta ohrada, která je tak nějak jakože na půl dodělaná. Není jakože ještě úplně. Tam je silník, o kterém bude video. A jinak se tady vlastně nic moc nezměnilo. Nejsou ušouní. A já jdu tedy jakože odemčit. A uvidíme, jestli z toho, jaký z toho děláme video. Klukům se hodila řepu, ale on nechce mrkev, kterou jsem mu jednu hodila a nechce jí. Sežrali dafin, nevím proč, je nějaký načučený, asi mu chybí zrza. A Fary teda, ten žere seno, což je dobře, protože on vlastně nesmí cukry. A to ukazuje, že je to jeho. To jsou oba dva konice, tady tak pápají, ty jsou rozkošní. A já dolívám vody. To je taky záslužná práce, teďka se docela dost pijou. Holky čistí. Tak co, Ibi, je to pořádný kůň? Je to pořádný kůň. To je dobře. Trošku přibral, musíš říct na kameru, že přibral. Ano, přibral. Výborně, to jsem potřebovala slyšet. Moje ego se trošku zase jako zvýšilo. O ne, nekažme to. Dafík. A nekoňák pořádnej, že Lucko? Kačka už sedla. Pamatuju si to dobře, že jo? Kačka. Jo, dobrý. Mám to dobře, aspoň. Kačka, já se ti podívám. Jdem to zkontrolovat. Já jsem nesvala. A máš to moc vzadu, broučku? To musí být tady na kohoutku. Marťo, dneska mají koně normálně perfektní péči. Dívej, Ivča čistí ony mu tlapky. Jenom Dafík je zlej, že? Jo. Čím menší, tím horší. Dafi. Dafe. Normálně si ho přivaž nakrátko. Hej. On dlouho nic nedělal, víš? On je takový jako... A minule byl tak hodnej.
Dělal, teď už nedělá. Hej, nech svůj koupíš, že to počkej, to myslíš říct, že má jako větší hnátu než irský koby, jo? No to nemá. Tak vidíš. Ale mají takovou lehčí, jako že mají lehčí, mi přijde jako kom. To je podle toho, jak se do tebe asi opírá. Mm. Bylo potřeba vystrouhat, už to má zase přerostlé. Teď září mají ti tři velcí poník a ty tři velcí to. A v říjnu jde farit. To zapotím mojí nížko. Která tobě dává ty nohy krásně. To po mně vykopává, nechce vyjerát, hezlik. No na mě je zlej, protože já po něm chci práci. Mě je taky takový suchý, když mají hodně suchý kopyta. Jsou no, z toho vedra víš a z toho jak je sucho. Jsem ráda, že tak mají všichni. Lili, nehraj si ve vodě. Si hraje ve vodě, víš? Tak se vám nebudu převlíkat. Tak jo, tak už jí Dafík dává nohy. Jo. Ono mu nic jiného nezbývá. To je dobře. Jinak makaj kluci, aspoň něco budou dělat. Lili! Tam jim vzadu Lila u vody. Tak to jsem musela natočit. Ivča na koni! To se ještě poštěstilo! But how do I put this right? Don't overcomplicate, just say hi or whatever it takes to break the ice. Try, 'cause I think I just got lost in your eyes.